Lužické hory nepatří k těm největším ani nejznámějším českým pohořím. O to zajímavější může být jít se na chvíli schovat právě sem. Jako se tu schovala princezna Krasomila s princem Miroslavem v pohádce Pyšná princezna. Sloupcovitá Čedičová vyvřelina Panská skála, nebo také Varhany, se nachází na území města Kamenický Šenov v Libereckém kraji, rovných 100 km z Prahy přímo na sever. Je to krásná turistická oblast, doposud neobjevená. Leží mezi Jizerskými horami a velmi známým českým Švýcarskem. Je to taková krajina pro aktivní, co hledají dobrodružství, co hledají něco nového. Moc lidí se tu nevyskytuje, ani v zimě, ani v létě, takže je to úžasná příležitost opravdu zrelaxovat, najít ten klid. Tak takové destinace my právě hledáme. Dojdeme spolu na parkoviště u Panské skály, které je ideálním nástupním místem do bílých stop Lužických hor. Tam už čeká Honza, který obstará tu první běžkařskou část. Teď jsme na Práchně, odkud se běžkaři mohou vydat na dvě strany. Zaprvé na Lužickou magistrálu, to je ta slavná magistrála, která vede až na chatu nebo až pod Luž. A taky na cyklostezku Varhany, která nás zavede, když je do sněhu, na běžkách až do České Lípy. U Varhan to tak ještě nevypadalo, ale hned za městem skutečně nacházíme stopy. Ono se tu opravdu běžkuje, přestože okolní louky jsou zelené. Když tedy odbočíme na lehce zastrčenou vyhlídku, připadáme si při pohledu do údolí jako ve snu. Vidíme dokonce Ralsko, Bezděz a další zelené kopce v okolí, přitom stojíme na běžkách. To jsou fakt takový český Alpy, hele, dole je jaro prostě a tady nahoře ještě má ledovec, jako sníh. Furt jsou to, můžeme říct, Lužické hory, taky ty Lužické hory jsou sice nízké, ale furt to jsou hory, kde tady nahoře ten sníh drží a nahoře třeba boru, vidíš, že tam je jenom zbytky sněhu a tady se dá ještě běžkovat. A ten výhled je úžasný, co všechno vidíme. Hele, teď vidíme Českolipsko, tam třeba vpravo Bezděz, Ralsko, už tam zase začínají Jizerky a tady z toho místa jsou vidět třeba i Krkonoše a Ještěd. Běžkování v Lužických horách je opravdu docela jiné. Jednak je to trochu hančovina, jak říká Honza, tedy ne desítky kilometrů vyrolbovaných stop po rovných lesních asfaltkách, ale spíše takové běžkarské traily. Také krajina je hodně jiná, pestrá a rozmanitá. V máchovském slova smyslu romantická. Vidíme jednu z dominant, místní Matterhorn, čtvrtou nejvyšší horu Lužických hor Klíč a v dálce hřbet hory Hvozd, jíž prochází hranice s Německem. Nejezdí se tolik jehličnatým lesem, ale spíše smíšenými háji a remísky. Otevírají se pohledy na louky, pastviny a ostatní vrcholky. Když jsi nahoře, nevidíš horu. Ale odsud se okolní kopce nabízí neustále z různých pohledů a jiných úhlů. Většina těch okruhů tady v Lužických horách je na klasiku, protože upravujeme hlavně skutrama a i ty cesty jsou takový jako úzký nahoru dolů. Jsme tady přímo na Polevském vrchu, se upravuje i rolbou, protože tady vlastně hned je vedle sjezdovka a od sjezdovky jezdí rolba takový 2-3 kilometrový kolečko, takže pak jsou tady perfektní podmínky na skate a je to prostě tady jako ikonický místo. Kamarádi tomu říkají nějaký lužicko-horský Aspen. Opouštíme klenot Českých hor, který ještě neobjevila turistika v takové míře jako známější pohoří. Sjíždíme dolů na Jedličnou k základně Polevského běžkařského oddílu. Za dobrých sněhových podmínek se protahují stopy i dole v údolí. Vše pochopitelně najdete na bílých stopách. Pokud se ovšem v křišťálovém údolí neleskne sníh, leskne se tam něco jiného. A vše začíná být jasné. Průhledné, čiré. Půjdu úplně od začátku, kde jsme tady v lokalitě vlastně Lužický hor, kde je zhruba 800 let stará tradice, kdy ty sklářské pece byly nahoře v kopcích, kde bylo to kvalitní bokové dřevo, které se používalo k topení peci. Majitelé odešli po druhé světové válce a zkonfiskovalo to stát, měli to statky, takže tady se různě jako vystřídali snad nějaký kachny, nebo tady chvíli skladovali nějaký silo a takovýhle. Až vlastně na začátku 90. let to byl v podstatě dům demolici a tenkrát se to vyhlídl Petr Novotný s Liborem Papalou a s Božkem Šípkem a začali tu budovu přestavovat vlastně do tohoto stavu, kdy tady vznikla sklárna a v roce 94 se tady utavilo poprvé sklo. V rámci exkurze můžete nejen pozorovat mistrovství sklářů, ale také si vyzkoušet zručnost vlastní. Za pomoci profesionála se lze vyfouknout třeba i vlastní půl litr. A to pak chutná pivo úplně jinak. Sklářství je v Lužických horách fenomén a Nový Bor je jeho centrem.
Skláři jsou tu všude. Jdeš na polívku a za sklem skláři. Nacházíme se také v Novotný Glass studiu a galerii, které v Novém Boru patří k nejvýznamnějším. Při pohledu na předem několikrát vyzkoušené, bez váhání provedené tahy sklářů máte pocit, že hrají s proměnlivou hmotou jakousi šachovou partii. Já jsem jako prezident šachového svazu a tady ve sklárně tak to spojujeme. Občas tady děláme šachové zápasy, takže to je taková spojitost. Ano. Je mála. Ano, nový děláme, bor. Vyrábíme například trofeje pro nejlepšího šachistu, šachistku roku. Aha. A Nový Bor a šachy? Tak Nový Bor je teďka aktuálně asi 10krát mistrem extraligy a nejsilnější šachový klub v republice. Vyhráli jsme Ligu mistrů dokonce evropskou, 3krát jsme byli druhý. Tak teda, klobouk dolů. Už jste někdy viděli skleněnou roubenku? Kde jinde než v Novém Boru je k vidění. Zrekonstruovaná budova ze skleněných tašek mezi dvěma roubenkami získala mimo jiných také hlavní cenu v celostátní soutěži Stavba roku. Na náměstí nás to tedy přirozeně táhne do jednoho z nejstarších sklářských muzeí na světě. My jsme v Běškotolkách zvyklí na lecjaké ledové království, ale byste tady vybudovali vyloženě ledové království ze samého skla? Tak město Nový Bor se chlubí přízviskem město skla a je tomu skutečně tak, prostě od poloviny 18. století, kdy město vzniklo, vlastně je ta jeho historie jako nedílně spojená s výrobou skla a s obchodem se sklem, takže vlastně Nový Bor bylo centrum sklářského obchodu jako z celých českých zemí do celého světa. Dneska je Nový Bor úplně jako jedinečnou lokalitou. Je to vlastně fenomén už nevídaný, protože tady v Novém Boru a na Novoborsku je vlastně ze skla možný vyrobit úplně všechno. A žádná takováhle vlastně druhá oblast už dneska na světě neexistuje. Prostě sklo se vyrábí všude na světě, to víme, v Číně, v Rusku, v Indonésii, ale jako to spektrum toho, co lze ze skla vyrobit a v jaký úrovni, tak to už je skutečně jenom prostě tady to Novoborsko. Vězte, že ani tahle křehká móda, skleněné šaty světoznámé návrhářky českého původu Blanky Matragy by nevznikly bez piva. Skláři prý během směny musí vypít až 8 litrů tekutin, a to nemůže být pouze voda. Musí také doplnit minerály a vitamíny nízkoalkoholickým pivem. Můžete se za ním vypravit dokonce po pivní stezce, která vás zavede mimo jiné, například do minipivovaru Cvikov, kde vás vezmou třeba i na exkurzi. My jsme i v našem sortimentu navázali vlastně na tuhle tradici výroby piva pro skláře a sklárnám, teda dneska už menším sklárnám v okolí pivo i sklářům dodáváme. Lužické hory schovaly pyšnou princeznu a schovávají neobjevené přírodní krásy a skleněné bohatství. Pokud se v nich chcete taky na chvíli schovat, máme pro vás speciální tip. Nejdříve se královsky ubytujete v jednom z milých apartmánů. Poté se o sebe královsky postaráte ve wellnessu, jehož specialitou je vedle výřivky, finské a parní sauny také skandinávská káť. Jen tak si lehnete a necháte na sebe působit měsíček. A pak si lehnete a necháte na sebe působit měsíček, arniku, hřebíček, rozmarín a zázvor. No a pak se královsky navečeříte. Šťavnatý steak vám tu připraví ze svíčkové z vlastní biofarmy. Nemusíte se ovšem bát, že na večeři nebo třeba jen na kafe musíte v obleku. Obslouží opravdu každého bez ohledu na oděv. No a komu by přece jen byla příjemnější pivní klasika, může se přesunout o pár set metrů dále do pivnice, kde je denně na čepu 6 různých piv z lokálních minipivovarů. Krásné spojení piva, skla a královského odpočinku. Mějte se hezky.